Vítejte u prvního vydání Dubnového expresu, tentokrát tedy se mnou. V tomto díle se podíváme na nějaké výluky, které nás v nejbližší době čekají, novinky ze světa autobusu a další zajímavosti. Rekonstrukce Negrelliho viaduktu se přehoupla do své druhé poloviny. Bohužel se ani tato oprava neobešla bez komplikací. Jeden z již opravených oblouků je tak v špatném stavu, že se bude muset zbourat a postavit znovu. Kvůli těmto komplikacím se oprava prodraží a možná i prodlouží, i když se stále mluví o červnu příštího roku jako o termínu dokončení. O Velikonocích proběhne něco, co jsme tu měli i loni a předloni. Mezi Velkým pátkem a Velikonočním pondělím bude opět obousměrně přerušen provoz metra na lince C, a to v úseku pražského povstání Kačerov. Náhradní dopravu zajistí linka XC, na které budou nasazovány klubové autobusy, a linky 135 a 196 budou posíleny. Od 8. do 17. dubna budou v pracovní dny odřeknuty všechny spojelinky S65 v úseku Zličín hlavní nádraží. Náhradní doprava nebude zavedena. Cestující budou muset využít stávající linky MHD. Jistě jste už zaznamenali spuštění kampaně Neskákej mi pod kola, která upozorňuje na nebezpečí srážek chodce s tramvajemi. Při této příležitosti byla vydána statistika srážek za poslední roky. Zatímco v roce 2016 bylo srážek 75, tak v roce 2017 už 111. V minulém roce srážek ubylo na 104, ale bohužel se zvýšil počet úmrtí, a to ze 3 na 8. Takže vás prosíme o opatrnost a pozornost při pohybu nejen v místech, kde jezdí tramvaje. Tramvaj není zabiják, jen je silnější. V rámci této kampaně vyjela do ulic speciální T3, která jezdí nejčastěji na lince 10. Autobusový výrobce SOR vyhrál soutěže na dodávku nových klubových autobusů pro společnosti ČSAD, MHD Kladno a Arriva City, ve kterých byl jediným zájemcem. Společnosti Arriva City dodá 25 klubových autobusů za 196 milionů korun. Tyto autobusy by se měly objevit v oblasti Neratovic a Jilového u Prahy. Společnosti ČSAD MHD Kladno dodá SOR 7 klubových autobusů za cenu 55 milionů korun. Tyto autobusy bude možné potkat na linkách 307, 603 a 607. U obou společností to vychází na přibližně 7,8 milionů korun na jeden autobus. V sobotu 13. dubna proběhne opět autobusový den PIT v Letňanech. I tentokrát zde budete moci potkat téměř kompletní tým metrobusů. Ovšem nově zde budeme mít i stánek s reklamními předměty. Najdete nás tedy u autobusu dopravce Aranea, kde se na vás budeme všichni těšit. Mimo nás na autobusovém dní potkáte i spoustu nových, současných i historických autobusů. Opět bude v provozu 9 linek PIT s historickými karosami, škodami a dokonce i karusy. Dále také budou na pravidelných linkách vedoucích přes Letňany jezdit oba pražské trolejbusy na lince 58, elektrobus a dokonce i hybridní Volvo na lince 140. Pokud jste tedy ještě nevyzkoušeli některý z těchto autobusů, tak v Letňanech budete mít velmi dobrou příležitost. U plzeňského 27TR to bude nejspíš jedna z posledních možností. Také na vás čeká spoustu jiných aktivit, takže se určitě do Letňan přijďte podívat. Tak a to je pro tento díl Expressu vše. Já vám děkuji, že nás sledujete tady na YouTube i na našem Instagramu. A u dalšího Expressu, nebo snad i někdy dříve, ahoj!